už roluju. Ty roluješ? Tak jsme v In-N-Outu tady v Beverly Hills, že jo? Westwood. Beverly Hills, Westwood. Tady je hned UCLA, je tady hned kousek. Takže se většinou pijí studenti pařit a žrát. A žrát tady zdravé věci. Po party, takže máme 3 burgery, každý. A úkol je sníst je co nejdřív a udělat stojku. Sadíme něco? Dáme nějakou kravinu. Tak schválně, napište do komentářů a my z toho něco vyberem. Napište, co bude trest pro toho, co prohrál. Napište do komentářů a my pak v sobotu se uvidíme na party, takže napište a my pak něco podíte. Je, to zas bude, tyvo, to zas bude nějaký... Takže klidně to může být něco s alkoholem v sobotu, no, nějaký trest. Já už to vidím, vypij 10 absintů a zalij to 3 litry zelené. Tak hele, jdem na to, protože už máme hlad hrozně. Kámo, jsem dneska vzal peněženku. Poprvé. Hele, jsou tam nějaký dolárky. Jsou tam dolárky, to netoč, netoč to. Ale jak všichni psali, že jo, tak my jedeme jenom na dluh, proto používáme tady kreditku. Zase tak, zase tak. V Americe jsou všichni zadlužený i my. Ej, to skoro vypadá jak bicepsový zbyt, kdyby stěla, tak je to těžké. Tak to vypadá libovka, kámo. Ale to vypadá fakt jako libovka. Vypadá to hodně dobře. Tak jdem to asi vzít a jdem do back ben. Budem, man. Tak jo, no, co je challenge? Challenge, výzva. Kámo, challenge je. Kdo to dřív sní tohle? Jakoby tři double-doubles se to jmenuje, jsou tam dvě masa v tom. Tři double-doubles, kdo to dřív sní a udělá stojku. Já udělám stojky jenom na sekundu, takže... A musí ještě... to v sobě udržet při té stojce. Takže budeš dělat tu stojku a říkat to. Stojku anebo chození na rukou, co nejde. Protože já stojku neumím, takže budu chodit na rukou. Kámo bude chodit na rukou, mě porazí. A jo, jdem na to. Jdem na to. No, teď ten dát proti nás, já budeme mít z toho podívané, jak ta se jíme. Bez úplného ignoruji, vole. No, já vím, jak. Jenom říkám, ten bude úplně čumět, co se tady jede za zvůvě. Jsi ready? Jo. Takže si to stojku dáme tady. To je jedno nebo tam. Jo. Na chodníku. Tady, tady. Jo? Které z místa? Tak jo. Kralo. Tak jdeme na to. Like the fountain of youth, I
I can hear them talking, so far away from the truth. You and me won't take notice of any smooth talk or bad vibes. Climbing up and you know it, you and me, we're staying alive. Alive, forever alive. So hear me out, telling you now, we're gonna go all the way up, cause we got it all figured out. Vyhrat stojku? Držíš kameru s sebou? Já vlastně jsem. Kámo, jsem pobyl z toho. Vítěz. Nice. Já s těma burýrama je to těžší, co? Jseš nevybalancovaný. Víš, buď to až říkám. Ty vole, kámo. Nice. Je to tam, kámo, to se počítá. To je, tak jo, tak to byla In & Out Challenge. 3 burgery, kdo je rychlej sí a udělá stojku. Ty vole. Já jsem teda za 2 minuty 43, Michal tak za 3 minuty. Duší, zkuste toto. Takže za 2 minuty 43, 3 double-double In & Out burgery, takže kdo to zkusíte a dáte to, tak nám pošlete video. My se na to rádi koukneme a uděláme natagujte nás na to. Napište do komentáře, jakou další challenge, ale co musí Michal udělat za trest. Ale s rozumem horšího než... sobotu na party, takže vybereme něco, co je rozumného, ale bude to trošku ostrý. Takže budeme pít na party. Cokoliv napište nějakou challenge. Já už to vidím, vole, postav si tady půl litr piva a 6 půlek kolem něho. Třeba, pivo na ex a stojku. To je dobrý nápad. Dobré, to dáme, pivo na ex a stojku. U mě na střeše, protože party bude u mě. Jenom vám řeknu, jak těžké to pro mě bude. Já když si dám 3 piva malé, tak jsem cinknutý už. Takže jedno na ex a stojku je pro mě olympijský výkon. Nezapomeňte, že my skoro nepijeme, takže tak no. A napište hlavně, co ještě další challenge, co bychom mohli. Děkuji za sledování. A vidíme se na bundu. My se snad nepoblejem teď. Kámo, já si musím sednout teďka už. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going.